Tak ahojte, tohle je moje morče děsí a dneska je na pastvě. Jo. A zítra budu točit video s Jeremym a dám ho na YouTube. A dneska dám děsínku. A je 16.4.2015. A je teda tady v toto. Tady teda v tom a to bylo z dnešního videa všechno. Tak.